Čau lidi. Takže dneska, jako jsou jarňáky, teda aspoň pro nás, tak jsme vyrazili do jiného trošku do blízkého města a zahrajeme si zvonko hru. Už jsme to dali jako už tady o pár. Už asi u třech domů dali, tak jsme se rozhodli natočit jako prostě vysláta. Natočit. Jdeme si vybrat nějaký dům. Jdeme si je typové dům. Lucka se bohužel rozhodla, že půjde jako trošku dál. Ale můžeme jít na to. A možná to i někdo bydlí. Samozřejmě není. Což je samozřejmě škoda. No nevím, no. Děkujem, že jste dneska zkouknout naše video. Jako my jsme těžka neviděli, co máme natočili, že jsme natočili prostě něco. Takže prosím like, žádný hejty prosím a čusák.